Zdar a sílu, Pavel Macek, vítám vás u dalšího pokračování Semper Fortis podcastu, vašeho bezpečného, nebezpečného prostoru. Ten dnešní se jmenuje 4 kvadranty, zaškatulkuj se a podíváme se v něm na následovná témata. 4 fitness kvadranty a proč je důležité se umět do některého z nich správně zaškatulkovat. Probereme všechny 4, od děcek přes profíky, obíky až po profíky specialisty. Pak se na ně podíváme znovu a trochu jinak. Na závěr nějaká moudrost, no a samozřejmě spousta praktických tipů. Pokud zaujalo, hurá, jdeme na to. Než vám pomůžu zaškatulkovat se do některých ze 4 kvadrantů a zjistit, co byste měli cvičit, kolik byste toho měli cvičit a na jaké úrovni, tak nejprve poděkování za všechny e-maily, za tipy na hosty, které byste chtěli v podcastu slyšet a samozřejmě témata, které byste chtěli probrat v podcastu. Zasílejte prosím dále na podcast@semperfortis.cz. Všechno zapisuju a pracujeme na tom usilovně. Díky taktéž za hodnocení na iTunes, respektive v Apple podcastech. Udělejte si prosím čas, otevřete si na svém telefonu nebo na desktopu nebo na iPadu podcasty v Apple a dejte nám prosím hodnocení, ideálně i nějaký komentář, slovní hodnocení, pomůže nám to vyšplhat se v žebříčku o něco výše, dostat se tak k více posluchačům. Taktéž díky za sdílení na sociálních médiích, na Facebooku, na Twitteru, přeposílání mailem a tak dále. Opět díky, velmi si toho vážíme. 4 kvadranty. Co to je? Koncept byl původně představen v knize Pavla Caculina a Dana Johna, která se jmenuje Easy Strength. Taková jednoduchá síla, ale ne úplně jednoduchá. Řekne vám vlastně, kolik toho cvičit a jaké úrovně se snažit dosáhnout. Závisí to na tom, kdo jste, jak na tom jste aktuálně, jaké jsou vaše cíle a jaké úrovně vyžaduje vaše aktuální činnost dosáhnout a kolik dovedností a kolik kvalit. V poznámkách k tomuto dílu naleznete i odkaz na jednoduchou infografiku, jednoduchý obrázek, který, když se na něj podíváte, bude o něco jednodušší porozumět tomu, o čem budu mluvit, ale samozřejmě není to zas tak náročný, půjde to i bez toho. Představte si čtverec, který je rozdělený na 4 dílky, takže 2 jsou dole, 2 nahoře, tím pádem 2 vlevo, 2 vpravo. Ty spodní dílky určují úroveň. Nízká úroveň kvalit a dovedností. Ty dílky nalevo určují, jestli jich bude málo, a ty dílky napravo, jestli jich bude hodně. Takže máme celkem 4 možné kombinace. Takže ještě jednou, spodní 2 dílky, nízká úroveň, horní 2 dílky, vysoká úroveň. Na levo málo kvalit a napravo hodně, hodně kvalit. Kvalitami je myšlena síla, rychlost, výbušnost, flexibilita, taktika, strategie a tak dále a tak dále. Začneme od toho prvního, což je tedy hodně dovedností, hodně kvalit, ale na relativně nízké úrovni. To by měla být základní škola, to by měla být ona tělesná výchova v tom nejširším slova smyslu. Já už jsem o tom mluvil, jako kluk jsem dostal vynikající základ tělesné výchovy na základní škole, obzvláště na 2. stupni pod vedením pana učitele Síče. My jsme skutečně dělali všechno. My jsme běhali a šplhali a házeli kriketákem, granátem, učili se základy všech atletických disciplín, všech míčových her a tak dále. A tak dále. Měl by to být takový obecný fyzický rozvoj. Neměla by tam být žádná specializace, předčasná specializace, neměly by se honit žádné rekordy. Je to skutečně obecná tělesná výchova 1. a 2. stupně, podobně jako vlastně základní škola obecně. Když člověk nastoupí do základní školy, řekněme do
první třídy, tak se nespecializuje hned na matematiku a nebo angličtinu, ale dostává obecné základy všeho. Má lekce vlastivědy a češtiny a matematiky a já nevím, co ještě. Čas na případnou specializaci přichází až výrazně později. Stejně tak by to mělo být i v tělesné výchově. Chcete opravdu na této úrovni a bohužel říká se, že na to má člověk vlastně jenom jednu šanci a sice, když je děcko, získat tenhle ten obecný pohybový základ. A já to na svých lekcích velmi dobře poznám, když přijde nováček, který se jako děcko hýbal a může to být třeba před 30-40 lety, a nebo když přijde, řekněme, mladý klučina, který vůbec nic necvičil a vůbec se nehejbal. Samozřejmě nejlepší možný čas zasadit strom je před 20 lety, ten druhý nejlepší možný čas je dnes, takže ještě se k tomu dostaneme, jak to případně pořešit, když jako děcko vaše tělesná výchova stála za pikaču. To, co je zajímavé, že je to, že rozvoj vlastně pohybu a rozvoj mozku spolu úzce souvisí. Jeden rozvíjí vlastně druhý. Když se narodíme, tak pomocí pohybu se nám začíná rozvíjet mozek a pomocí rozvoje mozku se nám rozvíjí i pohyb. A platí to po celý život. Dneska se mluví o takzvané neuroplasticitě mozku. Dříve jsme si mysleli, že řekněme ve 20 už je vymalováno. Není to pravda. Mozek se může rozvíjet až do velmi pozdního věku a stejně to platí i pro pohyb. Dnes moderní psychologii existuje spousta testů a spousta metod na rozvoj takzvaných kognitivních funkcí. Žádná z nich vlastně nefunguje, zlepšujete se pouze v daném testu. Na to, aby se vám obecně zlepšily kognitivní funkce, tak máme ověřenou vlastně jednu jedinou věc a to je silový trénink a pohyb. Takže podívejme se na to následovně, co asi tak nastane, když děcka v první třídě vlastně přivážeme k židli a stejně tak, když třeba staré lidi naopak prostě necháme pořád sedět a nebo ležet. Ten pohyb je klíčový jak pro ta děcka, tak pro dospělé. Takže v každém věku a když se budeme hýbat, bude nám to lépe myslet a když nám to bude lépe myslet, budeme se i lépe hýbat. Možná víte, že jedna ze starých filozofických škol, škola Aristotelova, se jmenovala peripatetická a je to z řečtiny, znamená to, že vyučovali v chůzi. Nebyla to škola, kde by seděli ve školních lavicích a něco se učili, ale pokud diskutovali některá závažná filozofická témata, tak se procházeli. Možná by to nebyl špatný nápad to takhle vyzkoušet minimálně na té základní škole. Takže to je první kvadrant, je to hodně dovedností na hodně nízké úrovni. Ať se děcka učí úplně všechno a ať se nevyžaduje žádný extra výkon. A ať se dané činnosti i velmi často mění. Pokud se teďkon vaše ratorest rozhodne v pondělí chodit na judo, v úterý na fotbal, ve středu, já nevím, flétnu, ve čtvrtek atletiku a v pátek já nevím co, je to fajn. Když se rozhodnou za 3 měsíce to změnit za jiné aktivity, je to fajn. Ať toho dělají co nejvíc a na co nejnižší úrovni nebo průměrné, podprůměrné úrovni, čas na to, aby se začali pak zlepšovat a v něčem profilovat, přijde možná někdy pozdějiš a možná ani nepřijde. Je to takový crossfit bez osobních rekordů, taková crossfitness, rozvíjí se spousta kvalit a o nějaké výkony a rekordy nám nijak extra nejde. Fajn, to je první kvadrant. Podívejme se na druhý kvadrant. Takže ten je vpravo nahoře, což znamená, je to stále hodně dovedností, ale tentokrát na relativně hodně vysoké úrovni. Jsou to sporty, které mají opravdu velké fyzické, případně i další nároky, nebo aktivity.
jsou to sporty, jako je třeba dnešní MMA, Mixed Martial Arts, jako je americký fotbal, rugby, s atletiky, řekněme, desetiboj, jsou to jistá povolání, obzvláště, řekněme, braně, bezpečnostních složkách. Je to ten typ tréninku, co vidíte na sociálních médiích, většinou za doprovodu hudby z Rockyho, to jsou prostě všichni ty Spartani a tajní agenti a univerzální vojáci. Je to cool, je to sexy, je to trénink o tom být připraven na všechno a být dobrý v zásadě ve všem. To, jestli to jde nebo nejde, to je otázka, podíváme se na to. Každopádně, řekněme sporty, jako jsou Mixed Martial Arts nebo další zmiňované sporty, vyžadují velké množství kvalit na velmi vysoké velké množství kvalit. Jo, právě tam se kvalit nesmí. Velké množství kvalit na velmi vysoké úrovni. Řekněme, pokud soutěžíte v MMA, tak musíte být silný, musíte být rychlý, musíte mít výbušnou sílu, musíte mít kardiovaskulární vytrvalost a ještě k tomu různých forem. Musíte umět dobře a aerobně regenerovat mezi výměnama nebo mezi kolama. Samozřejmě technicky je to velmi náročný, takticky, strategicky, mentálně. Takže proto si myslím, že zrovna třeba Mixed Martial Arts jsou dneska jedna skutečně top královských disciplín. Máme na tohleto téma několik specializovaných programů, ať už řekněme pro bojovníky, náš KB5 Fight Pro program, nebo naopak pro braně bezpečnostní složky, KB5 Tactical Pro. Jinak samozřejmě s ostatními sportovci to pak individuálně diskutujeme a je to velmi často potřeba diskutovat s jednotlivými kouči. Ten trénink na této úrovni, protože zabírá hodně času, hodně úsilí a člověk se musí zlepšovat ve spoustě kvalit, se poměrně rychle přesune do kvadrantu třetího, protože člověk zjistí, že opravdu nemůže být připraven na všechno a vždy připraven a na všechno. Zjistí, že je dobrý být připraven tak nějak plus minus na všechno a na něco o něco lépe. A samozřejmě pokud člověk ví, kdy ho čeká ta soutěž, tak se s tím dá i nějak chytře programingově čarovat, tak aby byl v té nejlepší možné kondici na danou soutěž, na daný zápas. Pokud samozřejmě jsou zápasy každý víkend, je to třeba dělat jinak, proto za chvíli kvadrant 3. No a samozřejmě pokud člověk neví, kdy tedy půjde do akce, řekněme braně bezpečnostní složky, tak je k tréninku potřeba přistupovat opět taky jinak. Kvadrant 3, dostáváme se zpátky dolů, ale tentokrát nalevo, což znamená málo dovedností na nízké úrovni. No, oproti gaučovým povalečům samozřejmě ta úroveň bude solidní, ovšem oproti specialistům bude směšná. Pokud nesoutěžíte na, řekněme, národní nebo mezinárodní úrovni v nějakém sportu, tak jste to vy. A je to těžký si přiznat a pak ve finále, když si to přiznáte, tak se vám spousta věcí zjednoduší a hodně se vám uleví, protože nemusíte být jako ta Instagramová hvězda, která dělá všechno a mlátí kladivem do pneumatiky a pak dělá kliky na jedné ruce, na jednom prstu a pak běží maraton a pak dělá tohle nebo onohle. Možná to není třeba a možná to ani nejde. Pokud člověk chce mít rekord každý trénink, tak ono to funguje. Ale funguje to tak první 4 až 6 týdnů. Občas to funguje i dál, ale za cenu věčného namožení, častých zranění, vyhoření, a to mentálního i fyzického. Kvadrant číslo 3 je o tom, že jste spokojení s relativně nízkou úrovní daných dovedností, na které pracujete. Je to, řekněme, takový lepší průměr.
a cvičí to toho relativně málo. Ten trénink je ekonomičtější, minimalističtější, úspornější, ať už z toho důvodu, ať vám zůstane víc času a více síly na trénink vašeho daného sportu, ať to bude, řekněme, rugby nebo MMA, a nebo aby vám prostě zůstalo víc času na jakékoliv další aktivity a na život. Tohle to je vlastně specialita naší školy KB5. Kvadrant 3, naučíte se relativně málo cviků, snažíme se tam dostat na nějakou relativně průměrnou oproti gaučovým povalečům lehce nadprůměrnou nebo více nadprůměrnou úroveň a to je fajn. Naučíte se základy nějakých tlaků, nějakých tahů, nějakých dřepů. Hodí se to do jednoduchého programu, který člověk následuje několik týdnů, několik měsíců. Jsou programy, kde člověk se pomaličku postupně zlepšuje v průběhu následujícího času. Jsou programy, které jsou krátkodobější na 8-12 týdnů. Pak člověk zváží, co a jak dál a takhle pokračuje. Má spoustu času a spoustu sil a spoustu chutě na všechny další aktivity, případné doporučení hodné a na život obecně. Čtvrtý kvadrant, specialista. Jsme vlevo nahoře. Nahoře znamená opět vysoká úroveň dovedností, ale tentokrát těch dovedností je málo. Zmiňovaný MMA zápasník nebo rugbysta, tak toho musí umět strašně moc. Pokud je někdo specialista čtvrtého kvadrantu, tak musí mít danou dovednost na velmi vysoké úrovni, ale ty všechny ostatní ho vlastně moc nezajímá. Uvažujme třeba sprinter na 100 metrů. No, co ten musí být? Musí být rychlej, musí být silnej, protože sprinteři taktéž tahají železo, ale kardiovaskulární vytrvalost, to za jak dlouho zaběhne 10 kilometrů, ho moc nezajímá. Stejně tak nějaká obecná flexibilita, mobilita a tak dále. Jo? Nebo deadlift specialista, ten musí být v první řadě silný. Tam je úplně jedno, za jak dlouho zaběhne těch 10 kilometrů. Ten musí být prostě pekelně silný. Cyklista, jo, naopak, tam je celkem jedno, kolik zatáhne na deadlift a bohužel je vlastně i celkem jedno, jak je třeba na tom s flexibilitou. Můj kolega a učitel Brad Jones kdysi dělal nějaká nápravná cvičení pro cyklisty, kteří trpěli bolestmi zad a kyčlí a za krkem a tak dále a ukazoval jim jednoduché streče na přední stranu stehen a na flexory a kouč mu říkal, no jo, ale počkej, oni musí mít za tuhlý ty flexory, aby prostě líp šlapali, aby měli lepší výkon. A Brad se na něj podívá, říká, no jo, ale slezou taky někdy z kola. Což znamená, že oba dva kvadranty, které jsou nahoře, vyžadují vysokou úroveň kvalit a ať jich hodně nebo ať jich málo, tak prostě nejsou zdravé. Za vysokou úroveň člověk zaplatí vysokou cenu, pokud samozřejmě za vítězství dostanete 10 000 dolarů a více, tak proč ne? Je to vaše volba. Pokud ovšem ne, tak je možná třeba zvážit, jestli ta cena, kterou platíte za dané výkony, ať už v MMA nebo v rugby, a nebo řekněme jako specialista na nějakou atletickou disciplínu, tak jestli ta cena, kterou za to platíte, jestli to stojí za to. Takže ještě jednou, rychlé shrnutí. Kvadrant číslo 1. Obecná fyzická příprava, ideálně pro děcka, co nejvíce dovedností na relativně nízké úrovni. Dělat opravdu skutečně všechno, nelámat si hlavu s rekordy, nelámat si hlavu s výkony, snažit se samozřejmě rozvíjet technicky a rozvíjet si svůj pohybový potenciál, který pak možno zúžit a možno se specializovat. To je první kvadrant. Druhý kvadrant, stále hodně úrovní, ale tentokrát na velmi vysoké úrovni. Rugby, MMA, americký fotbal, příslušníci braně bezpečnostních složek, jo, hasiči, řekněme nějaký speciální jednotky a tak dále. Kvadrant číslo 3, obíci.
Není to sexy, jsou to prostě, jsme to my, který přes den sedíme a chceme se nějak smysluplnějiš hýbat a jsou to ve finále pak i sportovci toho druhého kvadrantu, protože pokud někdo dělá MMA, tak větší část tréninku, majoritu tréninku cvičí tím, že tráví tím, že bouchá do pytle a sparinguje a cvičí nácvik technik a připravuje se takticky, strategicky na svůj zápas. Jeho hlavní kardio je jeho MMA trénink, no a k tomu má minimalistický silový kondiční trénink, řekněme s kettlebell nebo s velkou činkou nebo s vlastní vahou. Nějaká dechová cvičení, nějaké streče a kontrastreče, které mu pomáhají trošku zmenšit neduhy jeho daného sportu. Hotovo. Čtvrtý kvadrant, specialista, řekněme sprinter nebo specialista na mrtvej tah. Velmi málo kvalit, velmi vysoká úroveň a to je všechno. Vše ostatní ignoruje. Neznamená to, že třeba powerlifter si nepůjde zaběhat. Třeba půjde, protože mu to pomůže lépe zregenerovat a bude celkově zdravější, ale skutečně neřeší ani čas, ani vzdálenost, ani rychlost. Řeší jenom zdraví a naprosto jasně se koncentruje na výkon v jeho daném sportu. Podívejme se na čtyři kvadranty teďkon trošku jinak, protože každý z vás už se teďkon zaškatulkoval tam, kam patří. Především rodiče by měli zpozornit u kvadrantu číslo 1 a skutečně dopřát svým ratolestem co nejobecnější pohybový silově kondiční rozvoj. Pokud se věnujete bojovým uměním a sportu na profesionální úrovni, zbystřete u kvadrantu číslo 2 s tím, že velmi rychle se budete chtít přesunout do kvadrantu číslo 3. Tak to prostě je. Kvadrant číslo 3, ten je pro všechny z nás a proto se na něj v rámci naší školy specializujeme. Samozřejmě cvičí u nás spousta profesionálů, spousty sportů, ale dříve či později zjistí, že skutečně nelze dělat všechno. Jo? A kvadrant číslo 4, specialista. Málo kvalit na velmi vysoké úrovni. Není to nutně ten daný kvadrant, není nutně škatulka na celý život, je dobré ty ostatní nepouštět z paměti a občas do nich třeba více či méně zabrousit. Podívejme se na ně tedy následovně. Ten první kvadrant, to, co já bych doporučil pro všechny z nás, je rozvíjet další pohybové strategie. Příklad, chodíte cvičit, cvičíte simple and sinister, pohárové dřepy, swingy a get-upy. No pokud jediný dřep, který člověk umí, je pohárový dřep, tak umí jenom pohárový dřep, ale neumí pohybovou strategii dřepu. Takže je fajn naučit se všechny ostatní, naučit se dřep s vlastní vahou, naučit se dřep se dvěma kettlebell, s činkou a různé formy. Zercher dřep, kde má člověk činku v ohby loktu, zadní dřep, back squat, činka na zádech, front squat, čelní dřep, kdy drží jiným způsobem vepředu a tak dále a tak dále. Jo, zvládnout co nejvíce pohybových strategií dřepu, nebo tahu, nebo tlaku a tak dále. Obecně si rozšiřovat svůj pohybový arzenál. Já jsem velký fanda Ervana Lecor a jeho Movenatu. Byl jsem kdysi na kurzu. Byl jsem k tomu trochu podezřívavý, protože jsem si říkal, co nás tam budou učit, jako jak líst po stromech, ale pak jsem byl hodně, hodně překvapen, že skutečně na to má i parádní metodu a ten program pro takový obecný fyzický rozvoj je naprosto super. Člověk leze po stromech a hází šutrama, balancuje na římse a přeskakuje z obrubníku na obrubník, leze po skalách, plave a tak dále a tak dále. Pokud to zní jako víkendový program nebo super dovolená, tak je to tak. Nelze jen doporučit. Člověk si tedy pojede svůj minimalistický program v tělocvičně a ten je základ, protože zjistíte, že když dáte pár schybů, tak to lezení po stromech je jednodušší. Když pracujete na mobilitě, flexibilitě, základní síle, tak po těch skalách se leze výrazně, výrazně lépe.
Takže mít svůj minimalistický program, ale mít život. Jít si taky zahrát s kamarádama volejbal, nebo začutat, zajít na squash, zajít na jógu, mít aktivní víkendy, aktivní dovolené. Takže to je doporučení pro kvadrant číslo 1 pro nás. Číslo 2, kvadrant číslo 2, ten zmiňovaný americký fotbal, rugby, MMA a tak dále, jako super, respekt, jsou to skutečně sporty té nejvyšší úrovně královské, ale samozřejmě tělo dostává docela brutální čočku. To, co já bych doporučil pro obíky, pro prostě kluky, holky, co chodí dvakrát, třikrát týdně tahat železo, je třeba nesoutěžní MMA. A dneska je super, že se MMA dostává do těchto přesně kruhů, ne každý musí jít nutně do té klece, ne každý musí soustředit, ale jako disciplína je to naprosto super, velmi komplexní. Člověk se naučí kopat, naučí se boxovat, údery, nějaký zápas ve stoje, boj na zemi a tak dále. Když přidáte tyče, nože, střelbu, tak máte komplet. A třeba pokud člověk bude chtít, a pokud jste mladší, no tak je to fajn, připravit se třeba na první amatérský MMA zápas. Ty pravidla jsou vyskládaná tak, že se klade velký důraz na bezpečnost a zdraví těch soutěžících a myslím si, že je to super. Proč ne? A není každopádně třeba, no, cvičit bojová umění, ať už MMA, anebo třeba tradiční bojová umění, pokud jsou dobře vyskládaná, pokud se tam klade důraz na zdraví a na sílu a na sebeobranu a i na osobní rozvoj, cvičit jen pro tu samou disciplínu, tak je super. Jo. Stejně tak se můžete přihlásit na nějaký závod extrémní typu třeba Spartan Race. Velmi často slyším, že jsem nepřítel těchto aktivit. Není to vůbec pravda. Já si myslím, že to je hodně super, ale já jsem nepřítel toho, když člověk vůbec nic nedělá, pak se s kolegama z kanclu přihlásí na Spartan Race, protože tam se budeš plhat v tom bahně, no, plazit v tom bahně pod tím osnatým drátem a pak si tam vyvrknu kotník a hnu si tam zádama, ale hlavně pousnu zabahněnou fotku na Instagram. Jo, tak to asi ne, ale jinak je to zábava, je to hodně pestrý, takže proč ne? Opět mít svůj minimalistický silový kondiční trénink, no a k tomu přidat všechno ostatní a přihlásit se na soutěž a třeba nenutně soutěžně, ale prostě si to jenom splnit pro radost a pro zábavu s kámošema, no a nebo soutěžit, skutečně prostě soutěžit, proč ne? Dát si výzvu nějakou jednou za čas. Pavel Caculin, můj učitel silového kondičního tréninku, píše v Simple and Sinister a já budu citovat, protože se mi to hodně líbí. Neboj se sám sebe vyzvat jednou nebo dvakrát do měsíce dalšími různými způsoby. Píchni kamarádovi se stěhováním, odházej sníh pro celý blok. Vyhrabej zaprášené boxerské rukavice a zavolej starým sparring partnerům. Vyběhni kopec s batohem na zádech, zapij se na běh na 10 kiláků. Nos farmářským způsobem kettlebell na vzdálenost. Přijmi jakoukoliv fyzickou výzvu, která prověří ducha, aniž by zničila tělo. Tohle je super. Přijmi jakoukoliv fyzickou výzvu, která prověří ducha, aniž by zničila tělo. Fajn. Třetí kvadrant. Máme nějaký minimalistický program s kettlebell, s vlastní váhou, s velkou činkou, s jednoručkou, nějakou základní mobilitu, flexibilitu, stretching, dechová cvičení, prostě to, co děláme na našich lekcích, to, co vyučujeme a na seminářích. Dejte si nějaký standard o něco vyšší, než je ten průměr. No, cíl není nutně být silný, ale ten první cíl by měl být nebýt zas až tak slabý. Takže standard typu Simple ze Simple and Sinister z knihy Pavla Caculina nebo standardy, které má naše alma mater Strong First na instruktorské certifikace, ať už kettlebell s vlastní váhou, s velkou činkou, tak jsou, myslím, velmi dobrý dlouhodobý cíl, který si splnit. Neznamená to nutně, že jste silní, ale znamená to, že už nejste tak slabí. Může to být kettlebell, třeba pětiminutový snatch test, nebo polovina vlastní váhy na jednoruč military press pro pány.
třetina pro dámy a ideálně symetrický, protože nám jde o zdraví a o sílu. Může to být dopracovat se ke kliku na jedné ruce pro dámy, ke kliku na jedné ruce a na jedné noze pro pány a opět symetrický. Polovina vlastní váhy, respektive jedna a půl vlastní váhy na mrtvý tah pro dámy nebo dvojnásobek pro pány. No a případně samozřejmě udělat si instruktorský kurz. Nenutně proto, že budete chtít vyučovat, samozřejmě jako bylo by to fajn, protože budete šířit zdraví, sílu, kondici mezi ostatní, ale splnit si to jako osobní výzvu. A my dneska na instruktorských Strong First certifikací máme velké množství lidí, kteří se tam hlásí ne proto, že by chtěli pracovat v oboru, ale protože to je smysluplná výzva, kterou si člověk dá, na kterou se musí několik měsíců pečlivě a trpělivě připravovat. No a jakmile to dá, tak už mu to nikdo nevezme. Je to takový přechodový rituál, který nám tak tragicky v dnešní době chybí. Takže to je třetí kvadrant. Samozřejmě udržovat si tam všechno ostatní na té minimální úrovni. Takže proto i když v naší tělocvičně jsou lidi na některém z minimalistických programů, cvičí většinou 2 až 3 cviky, tak si udržují velmi pestrý pohybový program. Jo, typu resety, super joints, kloubní mobilita, a nebo chodí si k tomu 2-3x týdně právě cvičit třeba MMAčko. Nechtějí soutěžit, ale cvičej to proto, že je to baví a že je to dále pohybově rozvíjí. Čtvrtý kvadrant, to jsou skutečně profesionálové. To, co bych doporučil, pokud člověk bude chtít dát si o něco vyšší standard, než je ten ne tak slabý standard. Takže pokud jsme se bavili třeba o mrtvém tahu, tak pro dámy by to byl třeba 2x vlastní váhy na mrtvý tah a pro pány 2,5x, což je asi tak hranice, která stojí za to se do ní dopracovat, aby vám to cvičení víc dávalo, než vám bude brát. Jakmile pak ty čísla chcete vytáhnout výše, tak samozřejmě je to o hodně náročnější a je pak otázka, jestli vám to víc dává nebo bere. Pokud v tom nesoutěžíte, možná není potřeba ty čísla dotáhnout víc. Takže prošli jsme všechny 4 kvadranty. Doufám, že každý z vás už tak nějak ví, kam patří. Nápověda je to třetí kvadrant s občasným zabroušením do těch ostatních. Udržování si toho prvního, možná občas zabrousím do toho druhého, čtvrtého, ale třetí kvadrant, to je tam, kam naprostá většina z nás patří. Moudrost na závěr, bude to citát od jednoho z mých oblíbených sci-fi spisovatelů Roberta A. Heinleina. On píše: člověk by měl být schopen vyměnit plenku, naplánovat invazi, porazit prase, velet lodi, vyprojektovat stavbu, napsat sonet, vyrovnat účty, postavit zeď, napravit kost, zjednodušit druhému umírání, udržovat pořádek, plnit rozkazy, udílet rozkazy, spolupracovat, jednat sám, řešit rovnice, analyzovat nové problémy, vykydat hnůj, naprogramovat počítač, uvařit chutné jídlo, zdatně bojovat, statečně zemřít. Specializace je prohmis. Ne všechno z výše uvedeného vás můžeme naučit, něco jo, a je dobrý tohleto nepustit z paměti, nechtít posvírat olesti, aby v 6 letech byl nejlepší hokejista na světě, cvičit něco, pak je člověk připraven aspoň na něco, a nepustit z paměti a z takového širšího rozhledu to všechno ostatní. To, že ten život se neodehrává jenom v tělocvičně a že se neodehrává jenom na soutěžním kolbišti, ale že se odehrává tam venku. Takže to je pro dnešek všechno. Mrkněte na semináře na kb5.cz/seminare, kde vás můžeme naučit spoustu věcí, co se týče zdraví, síly, kondice.
Někdy spoustu semináře, jako jsou Super Joints nebo Resety, kde ten program je opravdu hodně, hodně pestrý, je to ten kvadrant 1. No a někdy vás toho naučíme hodně málo, ale chceme to dělat hodně dobře a dostat se tam alespoň na nějakou o něco výše než průměrnou úrovni. A to jsou úroveň, to jsou naše semináře silového kondičního tréninku. Takže kb5.cz/seminare. Samozřejmě jste vítani na našich lekcích kb5.cz/začít. Doražte na zkušební lekci, uvidíte, jak to u nás funguje. Dáme řeč a rozmyslíme, co a jak dál. Samozřejmě opět bych vás rád pozval na letní KB5 Camp, který bude takovým chytře vyskládaným minimem od každého něco. Takový základ pro všechny, od kterého se lze posunout dále. Ti, co už u nás cvičí, tak si to vyskládají do jednoduchého, jasného blueprintu. Další poznámky v show notes, včetně na zmiňovaného odkazu na diagram 4 kvadrantů. Já se těším opět příště naslyšenou a ještě jednou vás poprosím, pokud se vám podcast líbí, pokud je pro vás přínosný, dejte nám prosím hodnocení v Apple Podcast, pokud možno i slovní hodnocení, nejenom hvězdičky, a sdílejte, dejte vědět svým kolegům a kamarádům. Těším se na slyšenou, těším se na viděnou, to byl Semper Fortis Podcast a já vám přeju jak jinak než zdar a sílu.